Takže zdravím všechny, mé jméno je Frodo, no a já vás vítám u úplně prvního dílu z nové série Prázdniny v Minecraftu. No a dneska je tady se mnou společně ten nejvíce strašidelný Jeff the Killer. Čau Jeff the Killere. Ahoj, já vás tady všechny zabiju. Ne, nemusíš nás zabít, no a je tady také ten největší autista Patrik. Čau Patriku. Čauko lidi. Ježíš, to je fakt retardovaný, no a zanechte like a jdeme na to. Ježíš, mě už nebaví ten Minecraft, to je nuda, tak já tady nesmím zapomenout vypnout počítač i noťas. Já jsem velice bohatý, no já tady mám noťas a i dokonce počítač. Tak, no a já jdu dneska na ten dobrodružný tábor s tím největším autistou Patrikem. A začínají nám nějaký prázdniny v Minecraftu konečně. Tak, já tady nesmím zapomenout vypnout moji lampu, tak super. A já už pomalu půjdu za tím Patrikem. A vezmu si s sebou nějaký jídlo, tady si vezmu Oreo dort. Další dort a ještě nějakou papriku na cestu. Tak, já jdu za tím Patrikem, ten vidí tady naproti. Co tady má napsaný, buď hodný, teď sleduju Taryho, ježiš, on ani neumí psát, koukejte, co tady mám napsaný na cudulce. Mám odběr u tatího a ježiš, to tam píše, Patriku, seš tam, halo? Jo, tady. No, jsem. Co, bože, co tady děláš? Ty Frodo, co ty tady děláš? Já zrovna koukám na Taryho. Vypni toho Taryho, bože. A co tady máš, ty jako tady spíš? Ježíš, vypni to, vypni tu televizi, ježíš, to bylo strašný, hej Patriku, nebudeš se koukat na ta... nebudeš se koukat na Taryho, a co se s tebou stalo, že máš taký tělo, ty jsi úplně nějaký postižený, koukni se na sebe. No. Já moc chodím do fitka. Jo, ty moc chodíš do fitka cvičit, no a proč tady máš jako tady to okolo tvý postele, ty myslíš jako, že když takhle půjdeš spát, že tě to portne do endu nebo tak něco, co to jako je? Co je to end? Jo, ty ani nevíš, co je to end, no tak to je velice smutný. A Patriku, pojď sem jednou, co tady jako máš napsaný, že buď hodní, sleduj teď Taryho, ty ani neumíš gramatiku, ty neumíš psát, to ti já fakt zničím, to je ostuda. Mám odběr u tatího, no ty fakt neumíš psát, ježiš, u jakýho tatího. Ne, Tady je dobrý. Pokud se vám líbí tady ten autista, tak napište, že je dobrý. Patriku, a nemáš být nahoru ve Spongebovi v Minecraftu, co tady děláš, když jedu na tábor zrovna s tebou. Já sám nevím. Spongebob je někde pryč. SpongeBob je pryč, aha, no a ještě předtím, než půjdeme na ten dobrodružný tábor, Patriku, tak nech tady tu kost, jo, to je ostuda, proč máš jako tady takhle tu kost, to jsi sebral nějakým psovi v Minecraftu. Jo. Tak ale já si vezmu tady tenhle ten lektvar, ten je fakt dobrý. Počkej, a co to je za lektvar, to je voda, to není žádný lektvar, nebo... To je lektvar nesmrtelnosti. Počkej, jaký lektvar nesmrtelnosti, Patriku, to je jenom voda, tak to... To já se napiju a budu nesmrtelný. Hej, lidi, koukněte na ně, on si myslí, že bude nesmrtelný a je to lektvar vody, no tak si to vypí, když ty budeš... Já se napiju. Tak, ježiš, on to vypil a ty si teď jako myslíš, že jsi fakt nesmrtelný, ježiš, ty jsi fakt blbej, Patriku, to je, on je fakt blbej. No, a máš velice hnusnou postel a máš to tady velice hnusný, no, jako, no Patriku, dobrý, tak já myslím, že může vejít na ten tábor, tak pojď. Tak jo, tak jdem, tak počkej, pojď, tak. Já zamknu. Jo, super, tak jo, tak jdeme. Tak jo, no a my už jsme s Patrikem tady u té podzemní cesty na ten dobrodružný tábor. Ježiš, ticho Patriku, bože, to je fakt blbej ten Patrik. No a Patriku, nechceme jít náhodou na nějaký dobrodružný tábor, proč je tady všude krev? Já se docela bojím, tady jsou všude kostry. Nevím. No, Patrikovi myslím, že to je jedno, on si myslí, že to je ketchup a hlavně to nejes, jo, to je krev, Patriku. Ne, Patriku, přesaň, Patriku, to nesmíš jíst. Chutná majonéza. No, to chutná jak majonéza, no to majonéza není, Patriku. A strašidelný tábor, pozor, velice nebezpečný, no tak tam nejdu, já se bojím, to je velice nebezpečný, tam já nejdu. No pokud chcete, aby jsme tam fakt šli, tak dejte like a Patriku, tak asi jdeme, tak seš připravený. Počkej, tak... Fodíku, já jsem zapomněl zamknout, já jsem zamítal pustem. Ty jsi zamykal prstem, no a máš nějaký klíč, nebo budeš zase zamykat prstem, ukáž, tak velký klíč, no tak běž si zatím zamknout a já tady na tebe počkám, tak běž. Ježíš, on si zapomněl zamknout, on zamknul prstem, ach jo, bože. Tak jo, Patriku, ty jsi konečně zamknul doma a já si myslím, že může vejít, tak pojď, Patriku. No ale... Spongebob je můj kamarád, Frodo to
Počkej, potichu, Ježíš, Patriku, počkej, přestaň, Ježíš, ten Patrik je fakt nějaký šílený, on si dá ten lektvar, to bude asi tím, okej, počkej, stačí Patriku, ale to není vtipný, teď tady všude je krev a my jsme měli na nějaký dobrodružný tábor, kde bude bazén, ale je to prostě v Minecraftu. To je majonéza. No, to je krev, to je reálná krev, Patriku, a tady je nějaká kostra, vidíš to? Co když tady je nějaký náš kamarád? Kamarád, já se chci seznámit, kamarád. No, hlavně tam nechoď, on je mrtvý, jo, to není, to, Patriku, co děláš, tak choď tam, bože můj. Já jsem tě tam teď zavřel, Patriku. Ne, počkej, Patriku, já tě pustím, neboj. Ale Patriku, když tady je kamera, on nás někdo sleduje, koukni se, hlavně se do té kamery nekoukej. Ne, počkej, nekoukej se tam. Ty jsi teď uvízl v pavučině. Týden, já bych si dal jedno kuře s ranolkama. No, já myslím, že tady ti asi kuře nikdo nedá, Patriku. Tak já myslím, že jdem dál. A tady je nějaký trezor, pas se kouknem, co je vevnitř. A ty se tam nekoukej, jo. No, to je trezor, to není kamarád, Patriku. Dá si kamarád, čau. No, stačí, Patriku. No, já si myslím, že tady to je součástí našeho táboru, že prostě jenom nás někdo vystrašit, jo, ten vedoucí, jo, že to nedělá na krev, si myslím, že si dělá srandu. Tak, Patriku, pojď koukne se jdem na ten tábor. Cože, vidíš, tamhle někdo byl v okně, viděl jsi to, tam byl Jeff the Killer. Patriku, pojď zpátky, okamžitě zpátky, dělej, zpátky. Počkej, Patriku, zpátky, ať tě nenapadne tam chodit, tam byl Jeff the Killer, já musím jít pro pomoc. Patriku, pojď sem, já ti něco musím ukázat, pojď sem dovnitř, tak já tě tady musím zavřít, promiň, Patriku, já tě tady musím zavřít, protože ty jsi šílený a ty bys tam za ním šel a on by tě zabil, promiň, Patriku. Bože boj, tak já se jdu ujistit, jestli to fakt byl prostě ten Jeff the Killer a jestli jo, tak on prostě napadl našeho vedoucího tábora a proto je všude taková krev, ona se určitě v kamerách sleduje, já prostě tady musím zničit kameru, to nejde. Malá mě viděl, no a ten Patrik se mu tam takhle ukazoval, tak já se ještě kouknu, on tam fakt je, teď se vykoukl, už tam zase není, on se na mě takhle jednou za čas koukne, no a já musím jít pro nějaký kámoše, Patriku, zůstaň tady, on, je tam Jeff the Killer, to není vtipný. Já prostě, si hraju s kamením. Zůstaň tady, nikam neodchází, já musím jít pro pomoc, to fakt není vtipný. Líčky, napište do komentářů, co mám dělat, Patrik si z toho dělá srandu, ale tam je skutečný Jeff the Killer. Já se jdu podívat do té svý pasy, jestli se mi náhodou nikdo nechytl, nějaký blbec, něco jak ten vlt, co kdo seš? Je ten, co mi přivezl to kůře s hranolkama. Jo, pojď se mnou, já ti ho dám, pojď se mnou. Pojď, jdu ti hrát kůře s hranolkama, ten je hloupý, to je majonéza nebo kečup? Pojď se mnou. Tak, já už jsem přišel domů a doufám, že tady bude nějaká pomoc ten Jeff the Killer. Já jsem zatím musel zamknout Patrika, jinak by udělal nějakou blbost a určitě by šel za tím Jeff the Killerem. Cože, tady jsem měl mít kamarády, proč jsou tady kostry, on někdo zabil, on byl tady určitě, kdo tady byl určitě ten Jeff the Killer. No tak to musím říct Patrikovi, ať mi pomůže, on je takový autista, no tak jdem za tím Patrikem, ježíš, co budu dělat. Tak, já už jsem zpátky tady v té podzemní cestě a jdu za Patrikem. Patriku, u nás doma už nikdo nebyl. Cože, kde je Patrik? Lidičky, napište do komentářů, kam se podíval Patrik, on už tady není Patrik, já ještě otevřu, musím se ujistit. On tady fakt není, on ho určitě unesl ten Jeff the Killer a u mě doma už taky dám kamarády, já jsem tady na to sám. A já teď musím jít do toho strašidelného táboru v Minecraftu a musím zabít toho Jeff the Killera, jenomže on má určitě nějaký meč a zabije mě, on tam umístil mýho kamaráda autistu Patrika. Tak už jsem tady. Počkej, Patriku, jsem tady. Je, čau, Frodo. To není vtipný, kde, jak to, že tě neuvěznil, co, jak to, že nejsi ve vězení, co jsi mu udělal, že nebo... Že kde je můj vězeň? On je hodnej. Co říká, on už teď říká. Kde je můj vězeň? Ona, není, ona se teď hledá, musím se schovat do bazénu, rychle skočil jsem. Je můj vězeň. Bože. To je ten hloupej vězeň, saka. Bože, schovej se. Kde je? Ne, doufám, že nás nevidí. Patriku, schovej se, ježiš, to nezabil. Já ti uteču. Kde seš? Ty jsi skočil dolů. Počkej, Patriku, ne, teď nás vidí oba dva, počkej, Patriku. Počkej na mě. Já nevím, co mám dělat. Co seš ty? Jeffe, stůj. Dobře, počkej, Jeffe, já si jenom odběhnu domů pro svačinu, dobře, prosím. Ne, stůj. Patriku, přesně to není vtipný, ona se teď zabije. Pojďte dovnitř. Počkej, Jeffe, co jsi udělal s naším pravým vedoucím táboru, co jsi mu udělal? To se dozvíte vedně, že já vám ho ukážu, on tady je schovaný. A co když nepůjdu dovnitř a uteču, co mi uděláš? Zabiju tě, pojď.
No tak já jdu teda dovnitř, Jeffe. No a co jsi udělal tomu vedoucímu? Tady ho máte, koukej. Ne, rychle pryč, já ti uteču. Na tady není východ, já jsem si spletl východ. Ne. Utečeš mi, haha, stůj. Dobře, budete tady. Dobře, tady tak. Budete. Dobře, nezamkni nás. On zamkl, bože, a Patriku. A co tady budeme dělat? Patriku, já máme žádný do, a tady jsou všichni prostě z našeho táboru, který bude. Hele, tady je atak, prostě tady jsou všichni prostě členové táboru a dokonce i vedoucí. A Jeff the Killer vyvraždil celý tábor, bože můj, tady umřeme. Tak, no a pro dnešek by to bylo opět všechno, dejte strašně moc lajku a natočíme pokračování, tady Patrik určitě něco vymyslí. No a Patriku, co tady budeme dělat, teď nemáme jídlo, tak já jdu asi spát, tak dobrou. Hej, jdeme spát. Dobrou. Jo, dobrou.